No, tak. Kalista Rambo, 2-1 pro Weibo. Weibo je match point. Skarner Kalista. Teď uvíme, jestli bude Aurora Yone trade, nebo jestli bude ban. Blue side je OP. XDD. Jak přemýšlí. Měli by zabrat Yone Aurora, honestly. Ale nebanujou. Bude trade zase. Gnar ban, Skarner, Kalista, Silas. Proč Silas ban? No more Gnar though. Breathe has crazy Gnar stats. They flashed it after that game, further improving. So no more Gnar option at least for him for side lane. Weibo doing it again. Gnar je hrozně OP. Top lane je hrozně OP. Prostě máš Jaxa, Gnara, Gragas, když chceš. Strašně moc velký impact to má. Yone Aurora trade. Pěknou toho Jacksa, nebo ne? Měli by. Máme Jaxa, OK. Jax Aurora, OK. I mean, people. Brixy. It's a big topic at the tournament so early on. People are then cooking up, you know, the lane counters and stuff. Renekton, ježišmarja, no nic. You have to take the Aurora on this side, and then you pair it with the Jax for two very, very strong solo laners for yourselves for the side of Weibo. So honestly, I think that this trade Jax je OP, Jax je OP, actually no. looks quite good for them. Sejuani Renekton, It is, of jo. course, gonna be at the cost of Klasika. your jungle power. Mně se teda víc líbí Aurora Jax. Always supplementing the Yone plus the Red Pardon. Engineer, the double melee soul laners, the go-to for skirmishing on the top side of the map. I want to remind people, Game 2 was very much in Weibo's hands. If they hadn't extended on those Nexus Tower pushes, we could have been at a 3-0. Ezreal, OK. Ezreal dobrý do milíček, ale celkem. That is a key takeaway, though. Yep. The Ezreal to steal away from Gala, because Gala was the one that did the most damage in that game for LNG. Kajsa And ban, also klasika. an exceptional Ezreal player. Teďka jako Kajsa a Ezreal vypadají dobře, no, hodně dobře, ty jako edička. Pak máš Jina, který je useless. Nevím, jak to, že má tak velký win rate, když je reálně useless. Oni ho potom i nerfnuli na next patchu. Ale Jin mi prostě přijde takový do počtu hrdina. All these things that are hard for you to play melee into, but there are so many of them. It might be another Amumu angle, by the way, Kobe. Like, it is a very AP-heavy top side. Merc Treads will gain a lot of value for sure, but we saw how effective Tarzan alongside Xiaohu could be with this Aurora Amumu combo. But there's that Ashe as well, so in terms of the AD carry pool, Weibo seem to look very happy. Definitely agree there. All right, LNG, what's the thing you least want to play against when you're running triple melee topside that's looking to create plays? I feel like Renata would be quite a good ban here from LNG. Po téhle hře je Steel Series aukce, no podle toho, jestli vyhraje Weibo nebo ne. Řekl jsem, až se dohraje série. Což znamená, až se dohraje série. Rakan. Rakan je taky dobrý do milíček, hej. And it's also great pairing alongside the Ezreal. Great backline threat, good follow-up alongside the Jax. And it also leaves them open to get a full picture of what they're playing into before locking in their jungler. Now, bear in mind, Jarvan could also be a solid option here, given that Jhin won't have the mobility. Labrov je dobrý support. Tifana. Už se s ním na to ptal xkrát, ale... There are a couple of them, yeah. The Jarvan, the Amumu, the Maokai. Neměl Jhin nějak 13 výher, 4 prohry a teď má 13 výher a 14 proher? Ježíš, Nautilus. Pane bože. Tyjo, nevím. Kvůli tomu Jhinovi a Nautilusovi se mi líbí Weibo draft víc. Tady se mi líbí Weibo draft víc, no.
You're sacrificing a lot of skirmishing power. Sejuani with this Nevím, no. Uvidí se. Jako když se feedne Jonáš, furt tam máš Jone, Renekton, Wombo combo. Ale Jack si tady bude docela úřadovat Imo, když si prostě postaví full armor. Weibo draft je jednoznačně lepší, no, jednoznačně. A little bit of a change, but stealing away the Ezreal and then Gala back on this Jhin. I don't know. That one's a little bit risky. People love to hate on the Jhin and the low damage sometimes. We'll see if they can make it count. It does have, the long range to be able to follow up on a lot of these forward facing. No. So LNG do have the potential to be explosive. But I kind of believe in the Weibo side. Co to mám za stolem? Kde za stolem? Myslíš mého dobrého kamaráda Chriseta? There's no way. And then they made the impossible reality. They're looking to replicate and usurp expectations once again. A pak tam mám hajzl papír. Samozřejmě na smrkání. Mou třetí nohou. And for LNG, they have to step up here in game 4. And for Weibo, they just got to keep doing what they're doing. Get the mojo, play the underdog card, and somehow come out on top again. No one expected them to beat LNG in the playoffs, nor top esports. Obviously, they lost to BLG in the end, but then they beat JDG in the qualifiers. Everyone thought Weibo wouldn't even make it here to Worlds, and on the back of a player like Xiaohu, who is now tied. Alež už není modrokulínek, kámo, vidíš ty modrý kruhy pod očima, mě normálně má tak modrý koule, že mě z toho normálně modré kruhy pod očima. You overlook Xiaohu because sometimes he can be a bit quiet. In summer he was quiet until the playoffs came around, but this man is a man you doubt at your peril. I mean, I completely agree. Kdo má lepší draft? Jednoznačně Weibo, už to říkal. Co je, kámo? Únava. Kde brácha? V pokojičku japuje na Discordu. Místo toho, aby japoval se mnou, tak japuje na Discordu. Prostě pochop to. Pochop to. If they're able to keep this streak alive, these Weibo miracle runs that people have honestly, you should be getting used to these by now. Kdo má lepší draft? Ještě jednou se mě někdo zeptá ten lepší draft. Ještě jednou. 2 milíčka proti Aura Rakan. Ty dostávají poplácáno, dívej, jak je plácou. Jak je plácaj. Dívej. Ty vole, Xiaohu, dobré electrocute. Solo lane is out of this lane, but they get the push. That's what they wanted. Level 2 secured. The TP's going to come through. LNG, they have 3 members on the bot side. Breathe. He doesn't have level 3 just yet. Nemůžu divenout Jacksa. Jax je hard to dive. Ironicky harder to dive než Renekton. Ale Renekton je taky hard to dive, no. A jiný on by mohl sedět v mém křesle, jestli by chtěl. Tady jestli se feedneš... No. Tady to byl takový sus, že Tarzan neflashoval. Tarzan podle mě mohl flash dvojitý večknout dát, ne? Předtím než flashnul scout. Meaning he's a full level down right now. And he also, I mean, he's not at risk of getting dived, of course. He's isolated against Light Ezreal. But Breathe on the Jax in a very comfortable spot here in the early game. And honestly, Weibo pretty happy with Light getting solo experience up on this top side. And has a pretty good time. Jinak chat už mi psal někdo na Instagramu, že po mně chce, abych mu dával tipy na sázky na esport, že uděláme Telegram skupinu nebo něco. Tak jsem si lulnul. He's able to cover light, and that's kind of the important thing here.
Zika was looking for something onto Light. Kolik jsem si naúčtoval? No nic. Slightly down on experience here. So he's one level down to the Sejuani. Has to give over control of the river. Just continually throw out those saplings though. Já respektuju ten hustle. It looks like Weiwei should be able to path down towards the bottom side to get himself a double scuttle. Tarzan will go back towards his red. Čau je sus teďka, jak lázituje. Least burning his flash would be huge. Scout trying to build up that mortal still. Q3. Knock up on Xiao, who has to flash away. Good presence there from Weiwei to, at the very least, get that flash out from him. Scout's being up earlier means that there's potentially a play once Scout gets level 6 in the mid lane. Light, though, keeping his pressure on the top side as Weibo's top support combo. No, Ozzy, ty seš furt lepší na Instagramu než Pluhy. Pluhy mě furt posílá nějaký obrázky, já z toho... On mi furt posílá nějaký images. To je extrém. Weiwei can dive forward. Hung's going to try and delay for as long as possible. It's taking about half his health to do it, but this is really well played by the LNG support. One minion down. Will be 2, 3. Well, he gets the experience from the third. Does Zika? He'll be very happy with Hung's sacrifice of HP to keep his minions around. Jax je, no, jsou skoro even. Všude jsou even, v podstatě. Na midu je docela ahead, ale žauhu. A Ezreal je docela ahead. No, i když tady, když vyfarmí tu vlnu, tak bude... No, furt bude behind. Scout in a really difficult position right now just because he used his TP earlier once that initial play came through, and then Jahu TP's back with full HP. Yeah. So it's just it's a very difficult lane situation for him, and it's made worse by the fact that Crisp is now hovering around mid, and Scout, it's a risky wave to stay for. Really wants to get that level 6 if he can. Has to call Hung over to help him so he can take the wave at tower. But overall, a very quiet. Proč nebanou Jonaha? Aby měli Aurora Jona trade, aby nemuseli banovat Jona i Aurora na red side. It's been a bloody affair. These teams have been no strangers to getting down and dirty. Normally teams take time to warm up on stage. Feels like they've just been cooling down. Yeah. You know? And it does often happen when you get towards match point. Kámo, koukám na LPL nebo LCK, já to u toho usínám. Ale jo, už byl grubý fight, už bude grubý fight. Ukázal bys prostě nějaký si udělal pikem na quarterfinals? Ne. Even though they're on the timer where Scout is recalling and then heading bottom side, because they see that Breathe with no teleport on the Jax is still pushing the wave in. That was Smite invested from Weiwei though, so Tarzan should be able to... Look at Zika. Level 6 granek to není huge, ale zatím nic. Freeman Ezreal ult. Ježišmarja, tady je to... No nic, Soši. No nic. Freeman Ezreal ult, tady je to čus. Mají lepší draft. A ještě k tomu ty vole, tady vyhráli. No nic, to bude zajímavé, ale uvidíme. Hele, nebudeme házet flintu do žita, protože zatím tahle série byla vždycky, jeden tým měl vyhrávající pozici a pak stejně jak to bylo even 40 minut. Ty Weibo to dobře comebacklo, ale jakože hrajou teďka hodně dobře. Předtím hráli hrozně špatně. DK a Weibo hráli hrozně špatně. Tady Zika tam ani nebyl. A Freeman, oh my bože, ta Freeman Ezreal ultimátka. Tato vyhrála, Freeman ulti. Light je dobrý Ezreal. It's so little, so late, and so much damage. There we go. Daney with the quick reactions all series long. We returned alive, and at the bottom of your screen, if you're an LNG fan, then it's a scary situation to find yourself in. Red. 400, almost 500 gold lead for Breathe on that Jax, already scaling up towards the Triforce spike mid lane as well. Xiao, who's already shown us his Aurora can be so powerful in game 2. 1500 goldů pro Weibo, Drak tady bude, 2 grubíci. Ezreal mnohem lepší champ než Jin.
To bylo zajímavý toto. LNG to může obrátit. Hele, viděli jsme každou hru jsme viděli, že každý ten tým to dokáže obrátit. Stačí jakákoliv mini chybinka od jednoho týmu a ten druhý tým to punishne okamžitě. Takže jako jo. Ale teď mají horší draft a jsou v prohrávající pozici, tak je to takový nepříjemný. They're certainly going to have to do something to change the direction of this game. Of course, on next grub spawn, that might be an opportunity for them to do so. Have to have a much better setup for it, though. I mean, they do have the summoner spells to do it. Meanwhile, bottom side, Crisp here trying to get that deep vision. Again, Weibo have been so good at replacing their deep vision, allowing them the extra information to set up these plays. And Light here, the bombardment from bottom side, constantly keeping that up. Doing it as well. It doesn't actually have vision around that corner. It can't quite see exactly where Hung is. Další fight budou grubíci za minutu. Ještě, že ty grubíci jako v té hře jsou, jinak by to byl jen Farm Fest. Tady je to sus, že ten Renekton tak hraje, možná to flashne, neflashne. Dostane one shot. Oh. Jo. Ty cookies, jak mu dávají plus 22, plus 22, plus 22, plus 22, to je hrozně OP ty Q. On teďka popne 2 cookies a může tady zůstat v té lince. Weibo hold on to their lead for now, but a really nice idea there from LNG. Yeah, the lane gank from Weiwei sneaks in through the side brush with the Sejuani. I mean, this is what they invested their whole draft into. Top 3 picks, Renekton, Sejuani, and Yone. You know, so much synergy there. And yet, unable to get any kills with them. Dneska jsem se vzbudil, já jsem to tady říkal na začátku streamu, ale vy jste tady nebyli. Čau Kamilius, čauko. Ale já jsem se dneska moc dobře nevyspal, jako obvykle. Po grubech to řeknu. Flash, OK, flash engage. On má flash, ale neflashuje. Flashuje strašně late. Ho zabije ten Rakan anyway, ne? Teďka kvečkem. Actually? Ježišmarja. A zabije ho. A teď to možná přežije, jo, přežije. Ježišmarja. A Xiaohu ještě zabije to, ne? Jo. Kámo, Aurora je jak broken. Jak je broken Aurora? To je crazy ten champ. Tohle FF. Lepší draft, 5 grubů. Over. Anyway, chat. Vzhledem k tomu, že ta hra je over, tak já dneska se zbudím v 5 ráno. A kámo, něco mě zbudí v 5 ráno. Prostě něco zbudí v 5 ráno. A slyším takový mlaskání a křoupání. A opět říkám, co to kurva je, jo? Já jsem se tak vzbudil, otevřel jsem Vokage, prostě otevřel jsem oči. A teď poslouchám a slyším křoupání. A přemýšlím, co to je, vole. A asi po pár vteřinách mi dojde. Ještě jsem byl v takovém deliriu spánkovém. Že jsem koupil Chocapik a že ten kokot Tomáš normálně vstal v 5 ráno, aby si šel chroupat Chocapik. V kuchyni v 5 ráno, chápeš to? On si prostě dal Chocapik. Ale já prostě, jak jsem zvyklý, že tady jsem sám, tak já jsem to nechápal, co se děje a prostě tam něco mlaská a chrochtá a prostě a křoupe a já opět, co to jako je? Já si půjdu dát Chocapik teďka, mám na to chuť po téhle hře. Jenom tak trošičku si dám, jenom tak na chuť. Kámo, Aurora není balanced. Ten champ není balanced. A to dostalo nerv už. Pane bože. Jhin ultí moc brzo, tady kdyby byli trošičku víc slow, tak by to něco udělalo. Tady dostanu dive znova. Hej kámo, tohle je prostě čus. Posral to Xiaohu, že tady tankuje, teď bude tankovat Jax kvůli tomu. Tady to posral Xiaohu. Měl nechat Rakana tankovat, šel tu rychle, tu quickly in šel.
Ne, Tomáš se prostě zbudil v 5 ráno a šel prostě si chtěl dát čokapik, tak si šel dát čokapik. A já jsem to ráno nechápal, jo, protože já jsem pak hnedka usnul zase. A ráno si říkám, ty vole, bylo to real nebo ne? Tak se jdu podívat, jestli Tomáš spí. A Tomáš prostě chrní, tak já. Ty vole, tak bylo to real nebo to nebylo real? Tady kdyby nechal Rakan tankovat Xiaohu, tak to divenou jak nic. And then Weiwei trying to catch Tarzan isolated, uses the W to try and sidestep CC, but this jungle support combo just doesn't have the damage. The juggling of the tower aggro there, and then Tady, dívej, kdyby ho nechal tankovat, tak by to diveli. A Ezreal celou dobu bere s 5 grumama mid turetu. No však a chýbalo z Chocapiku, alebo nie? No půlka je pryč z Chocapiku. Já jsem neměl ani jeden malinký Chocapikos a půlka Chocapiku je fuč. Jsem si to koupil jako dirty pre-workout food pro sebe, že si prostě dám na Samsulka 200 gramů Chocapiku, 400 gramů nebo mlíka nebo kolik. Nebo půl litra mlíka a prostě Tomáš mi zežral už půlku. Ezreal bude hrozně ahead, ne? Není? 100 goldu jenom? OK. First tureta pro Jaxa, jejda. 600 goldíčků. Scout to nedostal. Tak. To bylo tak. Ta first tureta je ale huge. Někdo chcou vyhrát, jo, LNG tady. Jax 1400 goldů. Hej, first turret by se měla vymazat. First turret goldy jsou tu broken. First turret goldy jsou fakt hrozně silný. Weibo have demonstrated a level of play that we didn't get to see from them in the Swiss stage. The question is, can they maintain it? We've already talked about LNG are not a team you can afford to underestimate, and this top side is going to be crucial in allowing them to find an angle back into this game. I'm going to take a moment to shout out Crisp, as he is on screen right now. He's done so much to get and continue. Podle tebe je všechno broken krom ADC. No, se zeptej Karziho, dneska jsme ho tu měli. Karzi dneska potvrdil vše, co já říkám. Že AD carry v soloky je dogshit role, že to nechce hrát a že všecko krom AD je OP. Že top je OP, že jungle je OP, že mid je OP a že i support je OP. Jax. Ty vole, Jax 1v3 prostě tam one-shotne toho Jina. Tohle je game over. Jax si tam dělá, co chce, 1v4. Umře? On ani možná málem neumřel. Tady vemou tier 2, protože mají 5 grubů, to je game over. To je game over. Dives into the face of LNG and walks away the victors as they get a tier 2 turret as well. Do you feel that? It's the way bros rising up. They are taking control of 1700 Jax. Gala cleansenul a flashnul, 1v3 Jaxa a Jax ho stejně zabil, kámo. Jako co má dělat? Je tady engage, no. Ten je straight up dead, ale tohle je crazy, že v tomhle jsou Číňani strašně dobří. Oni prostě jim umře jeden hráč a oni to stejně otočí a fightí. A prostě Jax tam 1v4 one-shotne Jina. A pak tam ještě přežije strašně dlouho a dá stun. Špatně požekl Clans, to je jedno. Tam prostě Jin tam no matter what umře. On nemůže nic proti Jaxovi. Xiao to stompuje, dneska hraje dobře, no. Ta Aurora damage je úplně insane. Tady je dalších 700 goldů pro Weibo.
Ale šernuli to mezi 4 lidma ty goldy, to je blbý. Lepší je to vždycky dát midařovi ADčku nebo topařovi. Support jungle by neměli brát goldy. Xiaohu may be a legendary player, but this was not a great year for him. But this game has definitely been great for him, as well as a light here. 3 kills on the Ezreal. Teďka cinkne Murama na Ezrealovi, power spike jak blázen. Bude 2krát silnější než Jhin, třeba. Jhin hrozně spikeuje na 2 itemech a 3 itemech. Zatímco Jhin je úplně useless do 5 itemů, do 4 do 5 itemů je úplně useless. Kolik jsi měl testosteronu? 20 jednotek jsem měl. Což není ani málo, ani hodně, no. Vzhledem k tomu, co všechno dělám na testosteron maxing, tak je to málo. To je nějakých 580 amerických jednotek. Nevím, jak to, že jsem 10 měsíců zpátky měl ty vole 850 jednotek. 28 jsem měl jednotek v evropských a 850 v té amerických. Rejne, jestli máš pod 10 testáků, tak to je na testosteron replacement terapii, no joke. Kde jsi to zjistil, kolik máš testáků? Já si dělám pravidelně testy krevný. Moment of calm until this dragon does arrive on the rift. Teleport ready for Xiaohu. He catches that last wave up on the top side that Scout was able to push into tower. Going back to base. Máš TRT Rejne? Jakou máš formu? Jak se to tady řeší v Česku? Ne, v normálně. No, u doktora si to můžeš testovat, anebo normálně v laboratoři. Já chodím do laboratoře. Ho zabije, ne? Nezabije, bojí se. Weibo setting up around the Baron. It feels like any fight could be the death knell for LNG, and as much as we talk about Pulsefire Ezreal není band, ale má strašně divný animace, mám pocit. We're looking for redemption after getting knocked out in quarters last year. Tarzan was on that team. They never really lived up to the promise that the Tak jeden cyklus nevadí. Testosteron replacement terapie je úplně něco jiného než anabolický steroidy, jo. Testosteron replacement terapie je reálně jenom to, že prostě dodáváš tělu testosteron, nic jiného. I like that you focus on Tarzan, you know. Tak. Last year's world, him and Scout. Especially the play in mid lane versus T1. 5k goldy, 2k na Jaxovi. Jax, jak má si dostaví Zoniu, tak je nesmrtelný. Ten draft je hrozně huge tady. Rejne, no, to je nejhorší, kámo. Já úplně nesnáším český doktory, protože čeští doktoři jsou úplně, jednak oni neřeší prevenci, oni řeší až, ty reálně musíš být na smrtelný posteli, aby vůbec se o tebe zajímali a měli o tebe zájem. Nevím, no, na mě, jako, můj doktor se na mě vždycky tak dívá takovým tím jako hrozným pohledem, když chci řešit prevenci a ne prostě, a to je jedno, nebudem to řešit. Proč koupil Jhin tenhle item jako druhý? No, protože mají tolik armoru, že nedává damage. A kdyby postavil Rapid Fire, tak je úplně useless. On potřebuje tenhle ten item a ještě Infinity Edge. A pak možná začne dávat damage. And as much as Scout being strong is important for LNG, you can see him in the top lane right now. Gala is less than a mosquito right now. The mortal reminder and the static shiv is not going to melt anyone, especially when they're ahead of you. You can see Tarzan has the Randuins and the locket already complete. He can put some damage down, he can get put on the grievous wounds, but really the fights come down to whether Scout can get onto light on that backline, whether Xiaohu puts down. Proč ne Dominic Regard? Na tomhle patchu je tenhle ten last whisper vždycky lepší než Dominic Regard. Xiaohu will be dealing with Zika
Je možné, že v zimě má člověk víc testosteronu. Je to možný. Ale blbý, divný, protože na svět, když je svět jako... Anyway, tady bude fightíček za chvilku. Oni podle mě čekají na Zoniu, na Jaxovi a pak nemůžou prohrát. Nebo on staví sterák, ne? Nebo co tam staví? Postaví doufám Zoniu ten Jax. Weibo's gonna have to ask Gasol to cross, and you can see Crisp immediately reacting to the fact that Scout jumps in with that Mortal Seal. Xiaohu now has the Seeker's Arm Guard as well for this next fight, so important that he can jump in and then have that stasis to bind. No, Ezreal bude mi za chvíli 3 itemy. Na 3 itemech Ezreal je jako nejsilnější, co jde. Jax má u sebe strašně moc goldu, ještě nereconu. Tady budou pressurovat Barona a potom eventuálně už startujou. Bych čekal, že ještě budou chvilku pressurovat, počkají na Jaxe. Tohle je takový susí. Susi, tady to není dobrý Baron. To není dobrý Baron, hoši. Tady se mi to nelíbí, tady Bately fight. OK, Rakan, Aurora. Jone, uááá. Ale Zonia přišla. Jaxito, balanced. OK, a Ezreal tady spikuje. Ale ty vole, nevím, no, tohle byl takový sus trochu, ten Baron. Chasou, ale typujou, on umře, ale oni musí dát bacha, aby to do nich neotočil, ten... No, už to otáčí. Dobrý kvečko, Light. Nice. Light je fakt dobrý Ezreal. The problem for Weibo is they spent a lot of time chasing Scout. The fight though, we turn our attention to it. Weibo is just drawing LNG in. Kobe's been saying it for the whole series. Zika flashes in with no follow-up. He gets chunked out immediately. Keep your eyes on Scout here. Já nevím, tohle bylo taky jako... Onto two, but a nice sidestep comes out from Light and we're back on the Baron. Scout dead for 25 seconds does have the... Tady je to free Baron, jo. Nevím, jak co LNG vyhrát. I takhle neoptimální fight, tak Weibo to vyhrajou. A ta Aurora dává hrozný damage. To je jako extrém. To je extrém damage, ta Aurora. Jako to je šílený. Aurora, Jax, Rakan, ty vole, to je dobrý kombo. Beautiful again from Weibo. They return to the Baron, they force again, and there's plenty of time to rotate over to the Dragon. Baron-empowered recalls means they can reset and run straight over to put themselves to soul point on top of it. Phenomenal execution once more from Weibo. They knew they overchased, but they also knew that that meant that Scout would just be isolated from the fight. One of the biggest threats gone. Už je 3 itemy na Jina mají šanci, jo. Já si fakt myslím, že Jin měl nějak 13 výher a 4 prohry. Hrozně velký win rate a teď má 13 výher a 14 proher, že on nevyhrál ani jednu hru, ten champ. A funny je, že Rio to nerfoval toho champa kvůli tomu, že Navaros byl tak jako pikovaný moc. Už má AI, jo, Jin, ale pořád potřebuje podle mě... Ne, reálně nemůže nic. On by potřeboval ještě tyjo, Blood Trister, Rapid Fire. Už má trochu damage ten Jin, ale je takový... Mákaj disengage je strašně dobré. A tady přijde Aurora. A Rakan všechno mysnul? Jo, všechno mysnul, ale jsou strašně ahead. Jin nemůže nic dělat. Ten Jin dává, Ezreal dává hrozný damage. Freeman ult, ale podle mě to nebude stačit. Stačí! Stačí! Ale nezabili ty, oni nezabili ty true 2 carryčka, což je mid a top. But it's at the cost still of the split push. Breathe finished off the inhibitor.
let's take another look at the start. Maokai disengage je hrozně OP. Rakan tady úplně všechno misnul, tady to já nechápu, proč nešel hnedka. No. Tady to overchase, no, oni to zase to je hustý, že to prostě, že to vždycky turnou, víš, že se jako nebojí to turnout. Žádný evropský nebo NA hráč by tady neturnul, nedal by turn, prostě by běžel domů, protože by si myslel, že to je over. Že by to bylo... Tady ten je hrozně funny. Hej! Šibal. It was a similar situation. Weibo well in the driver's seat. And then LNG one team fighter. Šibal, to jsem dokázal přeložit a i odezírat toho trenéra. On řekl, kurva. Nebo a do prdele je to jakoby. Dobrý, já zabiju Jackse nějak, nebo? Hej, Maokai zachránil Yoneho. Ale oni nemají damage na toho Jackse. Já nevím, Jax je broken. Jax je tak OP. To je disgusting. Proč je top tak broken? A oni ještě nerfli AD carry na dalším patchu. Proč nenerfli top lane? Každou hru je top lane div. Každou hru, doslova každou sérii máš top lane div. Že lepší top laner vyhraje. On v tom fightu dělá tak strašně velký bordel a tak strašně velký space plus damage. Hej vole, Weibo. Okay. Xiao neumřel za poslední 2 hry? Proč mají bagety? Že Francie, I guess.